Anděl Páně zvěstoval Paní Marii poselství. Řekla Maria, jsem služebnice Páně. A slovo se stalo tělem. Zdravs Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Modleme se. Pane, poznali jsme andělské poselství o vtělení Krista, tvého Syna. Vlij nám, prosíme, do duše svou milost, ať nás jeho umučení a kříž přivedou ke slávě vzkříšení. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. V jménu... Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost a pokoj od Pána našeho Ježíše Krista, láska Otcova i společenství Ducha Svatého, ať je s vámi, se všemi. Vážení přátelé, milí posluchači, zdravím vás z kostela svatého Cyrila Metoděje v Karlíně. Dnes jsem přijel mezi vás z Mladé Vožice, to je na Táborsku. Chceme slavit mši svatou. Rád bych pozdravil také ty, kteří v těchto dnech tráví na různých místech dovolenou. Chceme společně v této mši svaté prosit za a děkovat za dar odpočinku. A dříve než uslyšíme Boží slovo a budeme slavit tajemství Eucharistie, očistíme svá srdce a vyznejme své hříchy. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy a skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina, proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpust nám naše hříchy a doveď nás do života věčného.
Modleme se. Bože, ty jsi dal své církvi v jejich počátcích oporu v požehnaném působení svatých apoštolů Petra a Pavla. Na jejich přímluvu dávej i nám všechno, co potřebujeme k věčné spáse. Prosíme o to skrze tvého Syna, našeho Pána, Ježíše Krista. Neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Čtení ze skutku apoštolů. Ve 3 hodiny odpoledne, v hodinu určenou k modlitbě, šli Petr a Jan nahoru do chrámu. A právě tam přinášeli jednoho muže, hromého od narození. Den co den ho posazovali chrámové bráně, zvané Krásna, aby prosil o almužnu ty, kdo přicházejí do chrámu. Když viděl Petra a Jana, jak chtějí vejít do chrámu, prosil je o almužnu. Petr s Janem se však na něj upřeně zadívali a vyzvali ho. Podívej se na nás. On tedy na ně pohledl a čekal, že něco dostane. Ale Petr řekl, stříbro ani zlato nemám, ale co mám, to ti dám. Ve jménu Ježíše Krista Nazareckého, vstaň a choď. Vzal ho za pravou ruku, zdvihl ho. V tom okamžiku mu vstoupila sila do nohou a do kotníku. Vyskočil, postavil se a chodil. Vešel s nimi do chrámu, chodil sem tam, poskakoval a chválil Boha. Všechen lid ho viděl, jak chodí a chválí Boha. Poznali ho, že je to ten žebrák, co sedával u Krásné brány chrámu a byli plni úžasu a jako bez sebe nad tím, co s ním se stalo. Slyšeli jste slovo Boží. Pane, ty máš slova věčného života. Pane, ty máš slova věčného života. Nebesa vypravují o Boží slávě a dílo jeho rukou zvěstuje obloha. Den od ní podává zprávu, noc noci sděluje poučení. Pane, ty máš slova věčného života. Není to slovo a nejsou to řeči, jejichž hlas by nebylo slyšet. Do celé země vychází jejich hlavou, až na konec světa jejich slova. Pane, ty máš slova věčného života.
Pane, ty víš všechno, ty víš, že tě miluji. Aleluja. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Když se Ježíš ukázal svým učedníkům a posnídali, zeptal se Šimona Petra: Šimone, synu Janův, miluješ mě více než ti zde? Odpověděl mu: Ano, pane, ty víš, že tě miluji. Ježíš mu řekl: Pas mé beránky. Podruhé se ho zeptal: Šimone, synu Janův, miluješ mě? Odpověděl mu: Ano, pane, ty víš, že tě miluji. Ježíš mu řekl: Pas moje ovce. Zeptal se ho potřetí: Šimone, synu Janův, miluješ mě? Petr se zarmoutil, že se ho potřetí zeptal: Miluješ mě? A odpověděl: Pane, ty víš všechno, ty víš, že tě miluji. Ježíš mu řekl: Pas moje ovce. Amen, amen, pravím ti. Dokud jsi byl mladší, sám se přepásával a chodil, kam si chtěl. Ale až zestárneš, vstáneš ruce a jiný tě přepásá a povede, kam nechceš. To řekl, aby naznačil, jakou smrtí oslaví Boha. A po těch slovech ho vyzval: Následuj mě. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Vážení přátelé, milí posluchači, stojíme bezprostředně před slavností apoštolských knížat svatého Petra a svatého Pavla. Po smrti obou těchto apoštolů byl nad jejím hrobem postaveny katedrály. A evangelisté si dali velmi záležet na tom, aby jejich život vykreslili, včetně jejich slabostí. Víme, že apoštol Petr Krista zapřel, že od něho v Getsemanské zahradě utekl. Aby potom tím trojím vyznáním, když se ho Kristus ptá: Petře, miluješ mě? Potvrdil svoji víru: Ano, pane, ty víš všechno, ty víš, že tě miluji. Tento úryvek určitě nezaznamenali evangelisté jen tak pro nic za nic. Ale chce nám říci, že i ti apoštolové byli lidmi slabými. Svatým se člověk nerodí, ale stává. Podobně jako víra se proměňuje, tak jako se proměňuje naše tělo od narození přes dospělost až po stáří, tak podobný růst, podobnou gradaci můžeme vidět i v životě víry. Jinak vnímá víru malé dítě, kterému stačí říci, že Pán Bůh stvořil nebe a zemi, a ono ve své fantazii si to dokáže představit. Ale tato víra nestačí. Ta se musí v dospělosti přetransformovat do té víry dospělého člověka. A tady se dostáváme na tu parketu apoštola Petra,
který také pochopil, že nestačí ta obyčejná lidská důvěra v Ježíšovo božství, v jeho moc. Ale i on musel projít tou proměnou víry. Dostal nové jméno Petr, Petru, skála. Ty jsi Petr, skála, a na té skále zbuduj svoji církev a pekelné mocnosti ji nepřemohou. Podobně svatý Pavel si nechal dát nové jméno. To slovo Paulus znamená doslova malý, nepatrný. On ve skutcích apoštolských se nazývá dokonce nedochůdčetem. Nedochůdče je něco, co je nedokonalé, čemu něco chybí. A takovým apoštolem se on nazval. Přesto je počítán mezi ty veliké apoštoly. Byl to právě on, který po tom obrácení před branami města Damašku tak podnikl ty tři ohromné apoštolské cesty do Malé Asie, na Kypr, do Řecka a tak dále. Jeho výrok "Vím, komu jsem uvěřil" je dostatečně výmluvný. On to doplňuje "Jsem si jist". Vím, komu jsem uvěřil a jsem si jist. Když má člověk o něčem jistotu, tak to znamená, že je to ještě něco víc, nežli jenom někomu věřit. S vírou přicházíme na tento svět. Malé děti přirozeně věří svým rodičům. Až teprve tehdy, když zjistí v tom světě dospělých, že existuje také lež, podvod a klam, tak se to naučí také používat. Jedna z definic víry říká, že víra je geneticky podmíněná vlastnost lidské psychiky. To znamená, že s vírou se rodíme, víra je něco normálního, přirozeného, něco, co patří do našeho života. A obráceně, nevěra, bezbožnost, pohanství, ateismus je něco, co není tak úplně v souladu s životem člověka. Ježíš nám ukazuje svým životem, svými skutky, tu jistou cestu do Božího království. Nazývá sám sebe cestou. Já jsem cesta, pravda a život. Jestliže půjdeme tedy po té cestě, kterou nám ukázal Kristus a kterou také ti apoštolové svým životem následovali, a budeme-li žít v té Kristově pravdě, tak potom s jistotou vejdeme do Božího království. Kéž se tato slova naplní. Amen. Náš Pán se spolehl na Petrovo vyznání a svěřil mu péči o církev. Jistě se spoléhá i na naší lásku, takéž nás vede k modlitbě. Společně volejme nebeskému Otci, Pane, smiluj se. Prosme za pronásledované křesťany. Prosme za služebníky církve, aby štědře rozdávali z pokladu uzdravující milosti. Prosme o změnu smýšlení těch, kdo nenávidí jiné pro jejich přesvědčení. Prosme za obrácení lidí, kteří se uzavírají do svého sobectví. Prosme o sílu pro trpící a pro ty, kdo se o ně starají. Prosme, aby v našem společenství a ve všech rodinách panovala opravdová láska.
Prosíme také za všechny záchranné složky a dobrovolníky a pomocníky, kteří pomáhají na Moravě. Prosíme tě, požehnej také těm, kteří prožívají dobu dovolených a čas odpočinku. Bože, do tvých rukou svěřujeme církev i celý svět, neboť ty jsi naše útočiště a síla, a tvá je všechna moc a sláva na věky věků. Amen. Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. Ať přijme ke své slávě a spáse světa. Klademe, Bože, na oltář tyto dary. Radujeme se z ochrany svatých apoštolů Petra a Pavla a svěřujeme svou spásu tvé dobrotě, protože víme, že se smilováváš nad těmi, kdo tě s důvěrou prosí skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi, z hůru srdce. Zdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti, Bože, vždycky a všude vzdávali díky, abychom vyznávali, že jsi veliký ve svých svatých a abychom ti děkovali za tvé apoštoly Petra a Pavla. Neboť ty jsi je učinil sloupy církve, aby utvrzovali její víru. Petr stál v čele těch, kdo vyznali Krista a shromáždil první obec věřících ze synů Izraele. Pavel ukázal, co znamená v Krista věřit a stal se učitelem národů. Podle milosti, kterou jsi jim dal, oba pracovali na jednom díle a přijali korunu spravedlnosti, připravenou od tebe všem, kdo milují našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho tě s celou církví chválíme a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení, proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvěť je, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učeníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává.
Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna. Obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžem ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, ve těch dokonalosti lásky, v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Dominikem, jeho pomocnými biskupy a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi, nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. Ať tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jež jsi na nebesích, našim druhům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchů, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy,
ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravená.
Modleme se. Bože, jedli jsme z tvého stolu chléb života, dej, ať nás tento svátostný pokrm posilní, abychom se drželi Kristovy nauky, přijaté od apoštolů. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Tak úplně na závěr vám děkuji za účast na této mši svaté. Děkuji také našim farnicím, které mě doprovázely dnes odpoledne v 16.15, tak jako každého 28. dne v měsíci je modlitba za národ v Pražské katedrále, které se také budu účastnit. Nejstarší poutní trasa mezi Prahou a Starou Boleslaví má 44 zastaveních. Po Praze je rozmístěno celkem tedy až do té Staré Boleslavy 44 křížků. To je také aktivita jedních podnikatelů z naší farnosti. A je snaha tyto poutě znovu nějak obnovit, takže můžeme i v té myšlence na obnovu našeho národa prožít ten dnešní den s vědomím, že ti svatí apoštolové Petr a Pavel tak jsou skutečně těmi sloupy církve. Na závěr si vyprosme požehnání. Pán s vámi. Na přímluvu svatých apoštolů Petra a Pavla, ať vám žehná všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně.